On se toho nebojí, vole. To dělal jenom pro nás, to je jasný. To jsme banda, tyjo. Cože? Kde mají co? S pivem. Dobře vám tak, po. Sedomerko. Ten Gucci na mě bez k tobě minul, ne? Ty mě nechal s takovýmhle jezdit, vole. Když hodal, vole. Když jsme před poplat, tak za hodinu. Tak jdeš, vole, cvak, cvak, vole. Rychlosti tady na displeji, jo, hej. Já mu řeknu, ať mě tak za hodinu, tak jdeš, tam nebo tak to Pedro? Že? To je ten New Holland už taky zdrhnul, vole. To jsme nestihli. Já jsem ho viděl, jak skládá lištu.